Ahoj, což uvidíte u mého dalšího videa. Tak doufám, že se vám minulé video líbilo. Omlouvám se, že jsem napsala los místo LPS. To se mi prostě jen tak přehodilo OSP. Jo, tak se prosím dívejte. To je na začátek tady tohle. Rodinná fotka z domu, jestli víte. Já až na to, že tímhle, že má Molly čepičku. No, jste si všimli. To je dárek ode mě. Ježišmarja. Romane, pardon. Něco je špatně. Víš, tak potřebuje jít spát, takže doufám, že se vám video líbil. Potřebujeme spát. Tak pojďme, jdeme spát. Pojďte si spít venku. Pěkná. Ještě vy. Zapomněli jste na mě? Zapomněli jste na mě? Zapomněli jste na mě? Už spíme. Už můžu jít, už spím. Co to bylo? Ráno. 5 hodin ráno. Mrkvičko, co si tu dovolíš někam zdrhat? Jsem starší ještě? No to teda nejsem. Hezky tady. Teď. Co to je za hluk? Jak to, že nespíš? Mrkvičko, ty naše malá. Vidíš? Mě 15, mě 16, tobě je sotva 14. Ale dost. Jdi spát. Ty něco dělají, dobře. Tak jo. Já jdu spát. Jo. Molly. Ano. Něco po tobě potřebuji. Ano, co? Potřebuji, aby Mrkvice vysvětlila, co je to. Je poslouchat. Ona by taky neposlouchávat. Máte to. Neříkej mi teta, já jsem předitvovala. A jo. Tak. To je konec videa. Tak doufám, že se vám líbilo. Je tak, jestli se vám líbilo, posílejte na videa. Jo, takže čau, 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 ahoj.
Ahoj. Ahoj. Ahoj. Uhuu. Tak. Ahoj.